Takže jedem tady setup, já a Dave. Kolekce number one. Zero. Sjezd Oleška v tomhle all weathers, all mountains, all terrains. Nic nevidí, protože jezdíme bez brejlích jako tvrdost sama. Šum se mi dal z oka. Ty debile. Sůl, solnej kámen. Jezdíme po solných pískyních, nebojíme se ničeho. Je to tvrdý ride, takže neplatí pro rezidenty. Čeká nás nehostinný terén teďko skalnatýho úseku, který je tady počervený, jedna z nejostřejších DHčkových tratí tady v Čechách. Chystáme se na mistrák, UCI, Sunhill a jemu podobný borci. Je to drsný kopec, Dave, řekni tomu něco. Je to hnilobný, je to víc než zavlhlý, je to trošku jakoby mokrý, takže budeme počítat s tím, že si trošku podhustíme asi pneumatiky, tlumiče jsme si nechali poladit. Všechno je to promaštěný, klouže to jako svině, takže přípravy jsou v plném proudu. Daveův stroj, nově obtažený do italský značky Marzocchi, která vyrobila 888 verzi RCV 3, jo, nastavení jako kretén, je to měkký máslo, výborný. Jo, další ze zásadních komponentů je tady HLR tlumič X-Fusion, který má samozřejmě přetlakovou nádobku nahuštěnou na správný tlak, aby to šlapalo jak má. Jo, brzdy obstarává samozřejmě klasická Shimanovská verzička DRček, nesklamou, jo, za tu cenu, výborný. Pedály XLCčka, vysoký piny v kombinaci s 510ama, vynikající volba pro freeridery a sjezdaře jako je Dave, jo. No a pak tady máme samozřejmě výbavu trošku z jiných luhů a hájů, tady jsou brzdičky naopak Shimano opět, ale ve verzi Sainty, 4pístý stroje, nesklamou, dá se, jo. Tlumič, stálice tady na českých polích a parcích, DHX5, už trošku postarší, ale poslouží. Dobrý. Kokpit je jasný, ten obstarává prostě anglická dentálka, 784, bomba.